nám to asi mohlo běžet. Máš tam co pít, Ani? Ano, Tomáši, mám tady vodu. Hele, představ si, já jsem... Gratuluju, já taky, podívej, máme oba. Já mám mega obrovskou zavařovací sklenici a tu mi dal Milan Markovič nedávno osobně, aby prej ty rozhovory mohly být ještě delší, takže můžeš povídat, jak chceš, třeba 4-5 hodin a koukni, je opravdu velká, jo, takže já jsem se to takhle zaplnil, ale ještě se to můžu doplnit, takže v pohodě. Mega zavařovačka. A všechny, co nás sledujete, tady vítám a zdravím vás. Děkuju, že sledujete dnešní rozhovor. Mám tady hosta, o kterého jste si také řekli, jste nominovali Janu Ani Vorlíčkovou. Říkají to lidi Ani nebo Ani? Ani. A je to dáma, která je kartářkou, dělá facilitátorku rodinných konstelací, terapeutka, koučka, jsem si napsal, a také provázíš rozvojem člověka, ať už po té duchovní úrovni nebo jiné. A dneska si tady budeme povídat na volná témata. Já jsem nestihl dát anketu do skupiny, kam občas, nebo občas vlastně, kde vy sledujete ty ankety a píšete otázky. Tentokrát to je bez toho, takže jdeme freestyle, prostě punk. A nějaká témata tady máme. Třeba jako proč se nám opakují určité věci v životě. A půjdeme i dál za tato témata. Takže děkujeme, že sledujete. Pokud vás to baví a zajímá, děkujeme za sdílení dál, aby se třeba zapojili další lidé do diskuze, do debaty. Děkujeme za všechny komentáře a také za odběr. Odkaz na mého hosta najdete dole pod videem, jak jste zvyklí, takže pokud vás to zajímá, nějaké téma se vám otevře, tak se určitě propojte. Také tam naleznete odkaz na moji novou tvorbu. Ptáte se mě, Vědma z Dálie vyjde v tomto roce. Mrkněte, jsou tam předobjednávky s bonusy pod tímto videem. No a nemusíte se vším souhlasit, můžete mít svůj úhel pohledu, je to v pořádku, my se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, vy se perte o to právo to sdílet, říci, tak to je poměrně hezký a samozřejmě budu rád, když třeba to máte jinak, když napíšete dolů do komentáře, jak to vnímáte. Takže Annie, já tě tady srdečně vítám, díky, že jsi udělala čas, moc si toho vážím. Taky tě zdravím, Tomáši, a zdravím tvý diváky. A hele, takový téma. Asi bychom možná mohli otevřít to téma, které jsem nacítil tady v České republice, protože jsem byl 11 měsíců na cestách a já jsem se potuloval blízkým Dálným východem a tam prostě v Indii něco poznáš, zase potom zase v Nepálu, pak něco v Malajzii, pak v Tajsku a prostě poznáváš nejrůznější filozofie, přístup lidí, náboženství, praktikování věcí. A já, když jsem dorazil sem, tak jsem začal některé ty věci sdílet, někde s větší hravostí a nadhledem, ne vždycky to bylo samozřejmě pochopeno, někde zase s nějakou vážností, třeba na živé besedě. A najednou se otevřelo téma, které jsem do té doby moc nevnímal. A to je ezoterika. A protože ta komunita tady je veliká, tak samozřejmě každý má nějaký postoj. A někteří lidé začali psát takové věci jako fuj, jo, ezoterici, nebo komerční ezoterik, nebo ezopodniky. A já jsem z toho byl překvapen, protože já s velkou radostí sdílím s lidma třeba to, co se učím. A určitě v tom nejsem mistr. Ale zaskočilo mě to, že někteří lidé to třeba mají takhle zaškatulkovaný, když jim to neberu. Jo? Přijde mi to OK, v pořádku, je to pro mě zkušenost. A tak mě zajímá, ty v té ezoterice působíš poměrně dlouhý čas. A 15 let profesionálně. Tak. Jak to tedy je podle tebe s tou ezoterikou v České republice a kdo je ezoterik, protože já to netuším a proč je to, nebo takhle, je to podle tebe někdy přehánění těch lidí, že třeba jsou opravdu v tom čistém materialismu, pragmatismu, pak někdo přijde, řekne, je nějaké vyšší vědomí, je kolektivní nevědomí, něco se tady odehrává na energetické úrovni a oni řeknou, fuj, jo, ezopodník, ani nevědí, co ten člověk dělá. A nebo je to někdy oprávněný, že prostě opravdu jsou tady třeba někteří lidé, kteří prostě naslibují hory doly, udělají si z toho biznis a pak prostě někam jedou a tam popíjejí to martiny, vyhazují dolary, rozumíš mi, jak to myslím, jo? Jak to ty vnímáš? Jak to ty vnímáš? No, jak, tak dávám ti Tomáši, my jsme se do tohohle rozhovoru nikdy osobně neviděli, neslyšeli. Já jsem o tobě teda věděla matně z Facebooku, že jako jsi, když jsi začínal.
protože se mi líbilo ta úcta k tomu vnitřnímu bohatství. Je to prostě fenomenální název, takže jsem tě zaregistrovala, ale já nepotřebuju sledovat, víš, to se nedá všechno sledovat. Tak prosím tě, kdybych měla výpadky, protože už někdy, jak mám předimenzovanou hlavu, tak mě zaráž a vrať mě k té otázce. Tak začnu od začátku. Co je ezoterika? Moc tě děkuju za pozvání a za otázky, protože já už jsem vlastně v televizi nejsem 5 let, takže nemůžu tak působit na takovou velkou masu lidí. Tak doufám, že si to každý poslechne bez nějakých osobních zášti. Ezoterika kdysi byla, se říkalo jako definice, že to je tajná nauka, hermeticky uzavřená, hermeticky neprodyšně pro hrstku vyvolených. Takhle to kdysi bylo. Že ezoterika je tajná nauka jenom pro připravené. Že tam je tajné ezoterní učení. Vlastně do povědomí lidí se ezoterika do Čech podle mě, podle mýho názoru, a já už pamatuju pomalu černý uhlí, jo, dostala v roce 80, což je tak ještě před tvým narozením. Já musím předeslat, že je hrozně zvláštní, promiň, že ty máš stejný datum narození jako můj otec a jsi přitom starý jako můj syn. Co taky není, víš, že náhody neexistují. To mě jako zaujalo, když jsem se šla dívat na tebe. Promiň, že jsem odbočila. A v 80. letech vzniklo v Americe hnutí, velké, masivní, ezoterní hnutí New Age. To určitě si někdy slyšel, ty. New Age. A začalo vlastně v těch 80. letech, tam začaly propagovat to učení ty známí propagátoři. Vlastně první kniha, která se přeložila, byla Louise Hay, Miluj svůj život. To určitě taky ví, že jo, tohleto. Ale třeba lidi, někteří připomenu. A to byla průlomová knížka, protože do té doby tady byl Tomáši komunismus. Nás komunisti a naši rodiče, mý generace, neučili měj se rád. Ne, nás učili, nechval se, víš, byl komunismus. Takže drž hubu a krok, poslouchej, co říká strana a vláda. Moje generace, ty 60. léta, my jsme byli vychovávaní, mý rodiče byli váleční děti, takže si prožili dost těžký život, o kterém ani vůbec nevíme, co my jsme to dali. A bylo to, drž hubu a krok, nesmíš plakat, nesmíš se vyjadřovat, až vůbec se nechval. V tom jsme vyrostli. A najednou v 80. letech přijde Louisa Hay a napíše knížku Miluj se, chval se, měj rád svůj život, pohlaď se, měj se sebou soucit. To nás ale nikdo neučil, nám to zakazovali. A já v té době měla vážný kožní nemoci. Měla jsem abscesy hnisavý, akné. A ono je to, Tomáši, psychosomatika, nesnáším se. Nemám se ráda. A tak se to projevuje, že ho na kůži. A mě to hrozně zaujalo, to její učení. A to jsem ještě nevěděla, že to je ezoterika. A v té samé době jsem já přišla ke kartám a k tomu, že moje sousedka bezprostřední vykládala karty a vyvolávala duchy. A to tam, ten spiritualismus do té ezoteriky taky patří. Do té ezoteriky, do toho pytle vlastně patří výklad karet, věštění budoucnosti, vyvolávání duchů neboli spiritualismus. Tohle všechno, to tam od jak živa patřilo. Ale ta Louisa Hay a to učení New Age o tom, že jinak máme myslet a jinak máme mít k sobě postoj, tomu přinesla prostě jinou dimenzi toho.
A tak se ta ezoterika pomaličku, ale víš, ono to tady bylo vlastně zakázané za komunistů vykládat karty. Tady totiž do roku 89 se nesmělo podnikat. Takže ty kartářky, co, já mám pocit, že to by vyprávěl něco, jako ono to je minulý století, ale bylo tady pár kartářek, který ale, protože bylo zakázané podnikání a dokonce to bylo trestný za socialismu, tak si nemohli říkat o peníze, víš. Takže vykládali, jo, bylo tady asi pět známých v Praze kartářek a vykládali prostě za vajíčka, za kafe, za to, co jim kdo přinést. A bylo to ale stylem paní, přijde vám psaní, dáte se, nevdáte se, budete zdravá, nemocná. No, takhle jsem začínala já s mariáškama, ale protože já jsem byla trošku jinde, už jsem četla, jestli ti říká něco Břetislav Kafka, experimentální psychologie a parapsychologie, to už jsem četla ve 14 letech, tak jsem věděla, že tohle je málo. Jo, že mi to nestačí, pak to vyvolávání duchů. Pak ještě za komunistů, teda, že do toho zapletu sebe. Ale já jsem si tím vším prošla opravdu od A poctivě. Tak jsem v 18 letech, ještě komunismus, prošla spirituální, psychospirituální krizí. A to v té době, Tomáši. Ale tady takováhle diagnóza nebyla. Prostě obyčejně by ti řekli, vy blbnete, jo? Jenomže dneska, nebo později jsem věděla, že mám rozšířený stav vědomí, ale ne na základě nějakého omamného nápoje. Ale tím, jak jsem to pořád trénovala, to rozvíjení toho vědomí, i té intuice, tak jsem, a neměla jsem průvodce, neměla jsem učitele, neměla jsem mistra, tak jsem občas toho jako blbla dobře, jo. Ale neměla jsem jako halucinace a bludy, to ne. Ale víš, takový chaos veliký jsem z toho, jak jsem pořád něco četla, pořád jsem tomu chtěla přijít na kloub. Ale tohle všechno je ezoterika za komunistů. Pak přišel boom s podnikáním a každý si mohl dělat, co chtěl. Takže po tom roce 90 si mohli udělat živnostňáky ty lidi a vím, pamatuju si to, já jsem teda rodila v té době, jo, takže mě se to netýkalo, ale jsem měla jiný starosti. A měla jsem svoje povolání. Ale byly dva typy živnostňáků a jedno byla astrologie, která mě úplně míjí, a druhý bylo výklad karet. To byly takhle dva typy podstupně. A nebylo jich moc těch lidí. A teď přeskočím v roce 10, takže tomu 13-14 let nazad, jsem měla, a to, kdo mě zná, tak ví, tenhle ten životní omílaný dokola příběh. Já se hned k tomu dostanu, proč si troufnu říct, kdo je ezoterik a proč je to tak zprofanovaný slovo, promiň, jo? Snad to pobíráš to zatím? To vyprávění, dobře. Tak, v roce 10 jsem věděla tu a tam, že existují ezoterici, kteří začali být mediálně známí. Byli hodně mediálně známí. V té době já jsem se rozváděla, měla jsem postiženou dceru, sama jsem onemocněla velmi vážnou nemocí, takže jsem se na ně dívala v televizi. Byly to fakt jména a protože to bylo ještě vzácný, tak to byly vzácný jména. Byly v té době prostě pořád v televizi, takže byly na piedestalu pro lidi. Já jsem sama už v té době, v tom roce 10, teď to počítám rychle, já dělám karty od 15, mě bylo 33, no hele, asi 17 let, teď jsem ti taky řekla, hele, viď, v hovorově. Tak jsem dělala karty, četla jsem to New Age, ale vůbec jsem se nepovažovala zatím za ezoterika, jo. Protože jsem neměla, jako kdo vykládá karty, tak je ezoterik. No, já jsem se dívala na ty lidi v té televizi a někdy jsem teda žasla, co to je za magořinec tam. A protože mě dovedla sociální situace, že jsem byla samoživitelka, hodně nemocná, ne, já jsem se potom uzdravila teda, tak jsem šla na linku do EZO TV. Prosím tě, v té době, v roce 10, tady byly dvě televize, které měly ezoterní pořady a tam vystupovaly kartářky a ty jsi jim volal.
ty jsi jim volal a oni byli v televizi anebo doma na linkách. Takže takhle to bylo. A já jsem kvůli postižený dceři, která je ročním 2000, nemohla chodit do práce, tak jsem chtěla na tu linku. Ale to je důležitý, tahle osobní prožitá zkušenost. Jako úplně blbá kartářka, to, jak jsem to uměla, taroty v té době už jsem znala 30 let a mariášky, zapomněla jsem říct, že jsem studovala psychologii, ale tu jsem nedostudovala. Znala jsem všechny možný ezoterní, duchovní, náboženské knížky, ale to jsem vůbec neměla za to, že to budu používat na té lince. Když se mi paní na lince zeptá, je mi věrnej, rozvedu se, najdu si chlapa a uzdravím se, tak to jsem nepředpokládala, že to budu muset používat. No a za během měsíce mě pozvali, já jsem byla v EZO TV a byla to světová televize, studia byla v Budapešti a já jsem tam jezdila se svojí postiženou dcerou, takže je vidět, kdo chce, tak nemá překážky, dokáže všechno, i s postiženou dcerou jsem jezdila do Budapešti vždycky na týden a tam já jsem poprvé poznala osobně ty ezoteriky, ty mediálně známý, s který lidi seděli na prdel, ale ono to bylo tak, polovina se nechala zmanipulovat tím, že byli v televizi a působili hodnověrně a půl už dopředu, aniž by je znala, je odsuzovalo. V té době, v tom roce 10, bych řekla, že bylo tak pouze 10%, typuju, jo, laicky, tak 10% lidí, co věřilo na karty, věřilo na osud, zajímalo se o anděle a o takovýhle fenomény. 10%, myslím, ale jako na tom trhu, jako zákazníků. Ale ta televize, jak tam pořád to, že jo, na Barrandově to jelo 3x denně, každý den, Silvestr, Vánoce, tak to, když to projíždíš, tak se zastavíš, že jo, z nějakého důvodu. A já jsem ty ezoteriky, ty mediálně známý ezoteriky poznala zblízka. A já mě přicházel zrak. Já v té době byla máma, jenom kartářka, nic víc, a já jenom zírala. Tam byl každý léčitel, Tomáši. Já jsem do té doby jako netušila, že ezoterika má něco společného s léčitelstvím. Já jsem z knížek znala tu starou gardu komunistických léčitelů. Klouda, Zezulka, prostě ty, ta stará, dobrá garda komunistických léčitelů, který byli taky trestně popotahovaný. Ale podle mě léčitelství nepatří do pytel ezoterika. Nepatří podle mě. A tak začal bordel. A já ti řeknu, proč mediálně a potom vlastně později se léčitelství jako takový, myslím alternativní, dostalo do pytle, nikdy jsem o tom nepřemýšlela až tady a teď, seš inspirující, Tomáši, protože tím, jak mluvím, tak si vlastně dávám tu mozaiku. Léčitelství bylo léčitelství, to byli bylinkáři, posílači energii, ale ne reiki, bambala, šambala, reconnection, tyhle ty krávoviny se symbolama. Prostě léčitelství bylo opravdu poctivý bylinkářství a nepatřilo do pytel ezoterika. Tak, teď se dostávám k tomu, co původně byla ezoterika. Tajná nauka o mystice, energiích, schopnost vidět do budoucnosti, schopnost vidět do minulosti, schopnost vidět případně do paralelních světů. Mluvení s mrtvými, to je původně ezoterika. A magie jako disciplína. A protože televizi pochopili, že to vynáší, tak tam každýho nutili, aby byl léčitel. No a ty lidi z různých důvodů začali být léčiteli. Za mě, boom v roce 10, začali zasvěcovat do energetických rádových systémů, reiki, pamatuješ si to, šambala, reconnection a jiný. A já dnes už zesnulou Marcelou Košanovou, která byla hvězda přede mnou, jsme čistě dělali jenom karty. Nic víc. Já byla v televizi
skoro 10 let a dělala jsem jenom karty. Nic víc. Ostatní, já bych použila tak sprostý slovo, ale nemůžu. Zkazili význam slova ezoterik. Tajná nauka, mystika. Případně i spiritualita a magie. Úplně to, já to řeknu, skurvili ta touha po tom mamonu, ta touha být zbohatnout na lidském utrpení se stala vlastně pro ty televize zdrojem neskutečných příjmů. A já, jako silná osobnost, která prošla pomalu smrtí, jsem se tomu vždycky vymezovala. Víš, ono, já jsem měla opravdu vážnou nemoc a opravdu jsem byla na smrtelné posteli, takže s tímhle si zahrávat prostě nebudeš, ještě když máš postižený dítě. Takže já jsem se tomu vždycky vymezovala, vymezuju se tomu dál, ale nedivím se lidem, že už jsou, že prostě ezoterici jsou zprofanovaný, já jsem jima taky pohrdala, musím už říct, že to došlo tak daleko a došlo to tak daleko, že v roce 14 jsem řekla, jsem přišla na jinou televizi a majiteli televize jsem řekla, odmítám být tady s těma podvodníkama, buď mi uděláš jiný pořad, nebo končím, já kašlu na slávu, na peníze, na prospěch. A stalo se a měla jsem jako jediná kartářka v Čechách doposud jediná televizní, vlastní televizní pořad, jmenoval se Poznej svůj osud. A tam jsem dělala ty karty a vlastně jsem se snažila lidi duchovně probouzet. Protože posíláním energie duch jako lidi neprobudíš. To ani náhodou. Takže kdo je ezoterik? Ezoterik původně byl člověk, který ovládal tajné učení, mystiky, duchovna, magie, schopnosti věštění, schopnosti rozšířeného stavu vědomí. No rozhodně to nebyli léčitelé a teď je prostě chaos nad chaos. Takhle bych ti to pověděla. Hele, díky Eni za tu osu časovou. Šáhla si až do míst, kam jsem neviděl. Vlastně v té době jsem ani nebyl na světě, ano. A jak to vnímáte vy, diváci, co sledujete? To, co třeba tady Eni říkala, nebo jaká je vaše osobní zkušenost, to mě schválně zajímá. Díky moc za vaše názory, ať jsou jakékoliv, prosím ve vší laskavosti a vzájemnosti. A Eni, já teďka přejdu k tomu tématu, ono to navazuje i s tím, co ty děláš. Jsou to teda primárně karty, ale v dnešní době teda i terapie, že jsi i koučka a tak dále. Hele, tohle to si dávala na Facebook. Každá životní lekce se tak dlouho opakuje, dokud není pochopena. Ano. Co to znamená? Já teď přemýšlím, kolik mám minut na to, víš. Hodně. Protože já, když jsem vlastně v té televizi jsem nemohla, když jsem začala v roce 10 až do konce, tak jsem měla minutu max 3 mezi výkladama, co povídat lidem, tak jsem dělala celodenní semináře duchovního i osobního rozvoje. A teď a dokážu o tom mluvit 12 hodin v kuse a teď přemýšlím, protože Tomáši, a ty to víš, protože ty se o to zajímáš, tak lidi jsou na určitým úrovni myšlení a duchovních vědomostí. Takže jak to pojmout, protože neznám úplně škálu tvých diváků, jak dalece jsou, na jakým úrovni. Tím neznamená, že jsou lepší než my. Jsou otevření. Můžu ti říct, že jsou otevření rozmanitosti a můžeš jít do hloubky. Je to v pohodě. Dobře. Tak, já jsem se zaměřovala v televizi později na vliv vlastně na karmu. Když teda odmyslíme, že to není paradigma, dejme tomu, že karma existuje, jo? Protože víš, vždycky můžeme říct, že je všechno paradigma, který už je překonaný, ale o karmě, a ty víš, když jsi byl na východě, to je součást jejich náboženství. A když teda, dejme tomu, odsouhlasíme, že karma, karmické energie jsou, tak potom tě to zavede, nepochybně musí, do minulých životů. Tak buddhisti vědí, že se opakujeme, že to je
koloběh života a smrti, narození, a že to je vlastně koloběh, dokud nedosáhneš toho cíle, toho osvobození od té materie, od toho osvobození od ega, od myšlení, od světských, od všeho světského. Že to je nekonečný koloběh. A mě, protože jsem se naučila, jak jsem hodně dobrá v kartách, protože se s nima povídám jak s lidskou bytostí, tak tarot umí rozeznat karmický karty. Víš, karty mají archetypy a umějí rozlišit karmické energie. To jako mariášky nebo jiný karty vůbec. No a tím, že to diváci po mně chtěli, tak jsem se do toho jako dohloubky, opravdu hodně dohloubky dostala, že když připustíš, že jsou karma, zákon příčin a následků a lekcí, učení, tak musíš dojít do minulých životů, protože jinak to, ta karma ztratí ten smysl jinak. A tím jsem se dostala do minulých životů. A poznala jsem, oslovila mě jedna regresivní terapeutka, která je dělala profi už 10 let. A protože jsem v televizi neustále říkala, teď jste nemocný, a dělala jsem takzvaný strom života. To je takovej židovský, ale to je kabala zase, jo. Teď budu teda motat 5. před 9., protože karma vlastně to je buddhistická věc. A kabala má 10 schodů k Bohu a já jsem to nějak ti propojila zvláštně, že já jsem teďka zapomněla, jo, že musí být něco před tím, než žiješ ten následek, než se spustí ten koloběh těch božích mlýnů neboli lekcí, že to něco spouští a že to je, že my, já jsem pochopila, že žijem následky. My prostě žijem následky. A tak musí být příčiny. A tak jsem se dostala do minulých životů, kdy jsem to v kartách viděla. Víš, ale jedna věc je, že ti řeknu informaci. Jo, teď tě bolí zub, nebo přišel jsi o 4 zuby, a proč jsi o ně přišel, to máš, jako nechci to říkat na tebe, tak paní, dejme tomu, budeme mít paní Olinu. Tak paní Olino, teď jste přišla, proč jsem přišla o 4 zuby? Třeba mě napadlo, jo, spontánně. A paní Olina hledá důvod, proč přišla o 4 zuby. No, proč myslíš? Protože zuby, to je nejhorší věc na světě, když tě bolej. A už nechceš, aby se to opakovalo. A když jsi přišel o zuby, nebo tě bolej zuby, je to lekce, nepochybně. Je to ten následek. A teď, kde je příčina? A já vím, jako opravdu zkušený už terapeut, tak, že je to, že se to buď táhne z minulých životů, že to je karma reinkarnační takzvaně, a nebo ještě do toho se tam nacpe rodová karma, protože to zase vidím z rodinných konstelací, který stavím 13 let, že se mi to tam ukáže, a nebo že to je karma z této inkarnace, jo? Dejme tomu tě teď. Neovlivňuje karma z minulých životů, což je možný, jako ne pořád, každou minutu tě ovlivňuje minulý život, ne každý den tě ovlivňuje karma rodu, muži to mají, že jo, po otcích, anebo prvorozený syn po matce, je to složitější téma, ale je to prostě karma z tohohle života. Je to ta lekce. A ta lekce se ti bude opakovat. Nejdřív mírně. Je to takový varování, mírně. Většina lidí na to nedbá. Víš, já jsem pochopila, nejdřív teda na sobě, že ať jsem přečetla, Tomáš je opravdu upřímně otevřeně. Já jsem chtěla být knihkupec a knihovník, takže já jsem knihomol neuvěřitelný. Já přečetla strašně 1000 titulů, ale já se nedopátrala, ať jsem to tolik přečetla. Opravdu. Mluvím do roku 10. I později. Proč jsem se narodila s rakovinou? Já, Eni, jsem se narodila s rakovinou v podpaždí a pod kolenem. Jak to vysvětlíš? Když jsem mimino se s tím narodí, jak komu jsem ublížila, jsem nestihla přeci.
Jo, když je ti 50, tak už můžeš říct, a před 15 lety si někomu něco ukradla nebo podvedla. To můžeš říct. Ale mimino, jak k tomu přijde mimino? Tam to prostě tě zavádí do těch minulých životů. A je to velice složitý, ale vlastně pro mě nejdůležitější téma, ty lekce, ty následky. Protože pokud nespracujeme, neodčiníme ty následky a nezměníme myšlení, postoje, chování, činy. Karma je čin totiž, to málo kdo ví. Ale karma, zákon příčin a následků je čin. My jsme něco udělali kurva blbě a my to odčiňujeme. A pokud to opravdu neodčiníme a nezměníme, tak se to vrací, že karma je bumerang našich zlých myšlenek, slov, emocí a činů. A proto ty lekce se budou opakovat dokola a dokola, dokud to nepochopíme. Nejdřív je to jeden zub, pak čtyři a ono, když se ti kejve celá huba, tak většina lidí, protože zuby jsou drahý, dneska to máš, zub stojí 40 tisíc, tak jde zkoumat, proč má ve 30 paradentózu a doktor to neví. Pak to jde zkoumat. Zajímavost. Z karet na to někdy třeba nepřijdu, rozhovorem s klientem taky ne, tak existuje fenomenální metoda systemické konstelace, který řekla bych, že v konstelacích jsem lepší než v kartách. Víš, karty mají jenom omezení. Jsou to energie, všechno je stejně, jenom energie, ale je tam nízká vypovídací hodnota. A hlavně, Tome, když ti teďka řeknu, bolí tě oko levý, protože něco, tak ty si řekneš, aha, a nevíš, neprošlo to vědomím, neprošlo to emocema, neprošlo to duší, prošlo to jenom mozkem a řekneš si, buď to přijmeš, nevíš, co s tím, anebo to ani nepřijmeš, protože máš odpory ega. Ty mě stíháš, co vyprávím? Jo, dobře. OK, no a mně se osvědčily systemické konstelace, protože ty pracují s tím systémem našeho těla. Neznám nikoho jiného, kdo by stavěl konstelace na minulé životy. A k tomu ti chci říct, že ale předtím jsem dělala 8 let regresivní terapie s kolegyní. Na začátku jsem nevěřila, že jsou minulé životy. Já ti to přiznám na rovinu, nevěřila. Já totiž všechno zkoumám, tu validitu, tu pravdivost na vlastním těle. Já to prostě zkoumám a radši pro jistotu nevěřím. Tak jsem si dala svoji první regresi do minulých životů. A byl to tak nepopsatelný zážitek. A pozor, já jsem tomu nevěřila. Takže já nešla, co to bude, jak to bude, co zažiju, co uvidím, co se dozvím. Já šla s despektem do té regrese a já na první dobrou, ať jsem tomu nevěřila, tak na první dobrou jsem okamžitě skočila do svého minulého života. A je to takový fenomén, že jsem to začala pomáhat takto lidem, když nechápali tu lekci a opravdu to mělo všechny symptomy, signály, že to plyne z minulého života. My totiž potom jdeme procesem nevědomí. My zhruba od 4 let to všechno zapomenem. Občas jenom máme to déjà vu, ten fenomén. A těm lidem se strašně ulevilo, když viděli ten minulý život. A budeš se divit tím, že to prošlo opravdu emocema, vědomím i tím nevědomým, tak to okamžitě po té regresi přestali dělat. Oni to okamžitě pochopili na úrovni duše, ale na těch hlubokých strukturách duše a ducha pochopili tu lekci. Protože mentálně, než jsem je začala dělat, tak jsem taky měla sama odpory duše, nebo ega spíš. To není možný, já taková hodná, proč jsem onemocnila, já nikomu nic neudělala. Celý život to jsou ty typické výmluvy těch nevědomých, já byla taky nevědomá, že jo. Takže proto opakujou se nám lekce,
protože máme něco pochopit a už nedělat to, co jsme dělali v minulém životě. Ale ne všechno je reinkarnační karma. Něco děláme opakovaně. Třeba když jsme u toho, víš, jakou budou mít karmu politici? Napadlo tě to, Tomáši, někdy? Ale slyšíme se, Aničko? Já tě slyším, já tě slyším. Teď tě nevidím. Haló, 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 já tě nevidím. Dobrý. Nevidím tě. Už a nevidíš? Už mi nabíháš. Promiň, mě to tady na chvilku stuhlo, internet. To nevadí. Co se týká karmy politiku, no tak to je určitě to, co zajímá nejenom mě, ale i spoustu lidí. Jo, to jako... já třeba si rád prohlížím, třeba kolikrát vypnu zvuk, když oni mluví. Ano. A sleduju a vnímám. Chápu. Takhle ten prostor okolo a tak jako si to načítám a jak se cítím, jo, co to se mnou dělá, co to nedělá a tak to mě zajímá tohle téma. Umíš prokouknout karmu politiku? Víš, oni můžu zase obšírnějc, abych nevytrhovala ty věci z kontextu. Všechno ve vesmíru je energie a ty to víš. A tím pádem i čísla jsou energie, barvy, tvary. Já nejsem numerolog, ale je pravdou, že životní čísla jsou karmické kódy. A tím, že jsem specialistka na ty minulý životy a na karmu, kromě jiného, ale tohle dělám opravdu jako pořád, tak jsem si občas počítala karmické kódy politiků. A ono tam teda není obsaženo, ta přeturčenost tam moc není. Ale já jsem došla, dolezla po celoživotním bádání k tomu, že nic není náhoda. Samozřejmě, že máme svobodné právo konání. Ale Tomáši, do jaký míry? Ty lidi, třeba ti řeknu příklad, jo, konkrétní. Já se o politiku moc nezajímám, ale z tohohle odborného hlediska jsem v prosinci, když byla volba prezidenta, hodila karty na všechny ty kandidáty, protože jsem postižená povoláním. Spočítala jsem si karmické kódy a jasně jsem predikovala. Ale jako já, když predikuju, tak vždycky na 100%. Já se s tím neseru. Že bude prezident Petr Pavel, že to má v osudu a že bohužel pan Andrej Babiš nemá v osudu být, je to prosím tě k dohledání na mém Facebooku Aní Kartářka a průvodce, jo, že tam mám tisíce jako svědků, že to tak bylo. Takže ten člověk to má v osudu, že bude prezident, to není málo být prezident. A teďka, teď je otázka, to, že se staneš prezidentem nebo premiérem nebo předsedou politické strany, pověsme si, je to za odměnu, je to za trest. Ty lidi, když se na to podíváš opravdu z jiného úhlu pohledu než běžný smrtelník,
To je navoleno dopředu. Já jsem o tom přesvědčená, jsem fatalistka, že to je navolený dopředu. Že to takhle má být. Že na úrovni kolektivního nevědomí jsme si to ty, co se právě inkarnovali, my tady teď, že jsme si to tak domluvili, že z nějakého důvodu to bude Petr Pavel. Že většina ho bude volit. Že je to prostě opravdu, když to má v osudu a já se v tomhle nikdy nepletu. No a teď je otázka. Víš, ta karma za odměnu, za trest. To záleží teď na jeho konání, na jeho činu. Jestli bude lhát, jestli bude krást, jestli bude čestný, jestli národ nezradí, až se mi z toho chce plakat. Jestli nás nepožene a jestli nás nebude mít na svědomí. Protože jestli nás prezident bude mít na svědomí a zradí svou vlast, tak v příštím životě tomu nepřeju, teda, co se s ním bude dít. A co je ještě zvláštnější, a s tím politici nepočítají, ona ta karma přichází i na jeho potomky. I třeba na 9 pokolení. No a já tady veřejně, víš, já jsem si neházela, já umím karmicky diagnostikovat z karet a z čísel, jednotliví lidi, ale není profesionální tady teď říkat, jakou má karmu Babiš a Pavel. Ale já si myslím, že dobrou ne. Ale ne jako volič. Opravdu jako duchovní si myslím, že dobrou ne. Ale jim to tak bylo navoleno a mají buď možnost odčinit svou karmu z minulých životů, takže být čestný, pravdivý, nasazovat vlastní život za svý lidi, anebo to zase podělat. A tak si tu karmu zase ještě víc nabalit. A o to víc je v příštích životech je budou odčiňovat. Mám na tebe otázku, Annie. A tak karma není jenom záležitost nás lidí. Karmu má třeba i Česká republika. Jo, ano, přesně. A mě zajímá, když se třeba koukáš z nadhledu na ty karmy, s kterými pracuješ a do kterých nahlížíš, třeba toho parlamentu v České republice ve stávající době. Jo, kdybychom to vzali jako kombinaci, protože karma vstupuje do karmy dalších bytostí a teďka tam je nějaký vstupení bytostí. A ty karmy spolupracují a hrají si a ladí, neladí. Máš k tomu něco, to je to, co by možná lidi zajímalo, jaká je vůbec karma třeba našeho parlamentu a toho osazenstva, jak se tam ty karmy sešly? Ano, máme individuální karmu, pak karmu rodiny a pak je kolektivní karma. Je karma, to jsem vyprávila taky milionkrát Tomáši v televizi, ale ne každý mě to zaregistroval, že je samozřejmě i karma domu. Je karma auta, lidi to pořád nechápou, ale i to auto má svou karmu. Karma domu, karma letadla, který to letadlo spadne a jenom jeden se zachrání ze 180 lidí. Je karma měst a je karma národa. Tak si, jestli můžu, třeba napadlo tě, přemýšlel jsi někdy o karmě Židů? Já vím, já se vrátím k našemu českému parlamentu, ale aby to diváci pochopili, že opravdu každý národ má svou karmu. A není náhoda, do jakého státu jsi byl inkarnován, ani rodičům, že jo, ale do jakého státu a města a v jakou dobu. A třeba karma Židů je hodně těžká a víš, já mám matku, ne, mrtvá teda, matku židovku, jo, takže u mě nemůže nikdo říct, že jsem antisemita, jo, že bych tady přála holokaust, ale z duchovního hlediska byl holokaust, když se na to podíváš jenom karmicky, tak to byl vlastně taky princip karmy, kdy to těch milion Židů odčiňovalo, jo, ten národ to odčiňoval, protože oni se cítí povýšení. Židi se prostě od starého zákonu se cítí povýšení. A aby se ta pýcha umenšila, vlastně karma je o tom, aby jsme umenšili pýchu a nadřazenost.
A tak byl holokaust, ale s kterým nesouhlasím. Je to tragédie, ale já to říkám z karmického hlediska. Jo? A tak se vlastně ta karma vyvažuje. Tím utrpením se karma vyvažuje. To je ta lekce, aby se zase ne... A jdu od toho hned pryč. No a teďka karma České republiky. Říká se, že my jsme holubičí povahy. Navíc já mám teda otce Bulhara. Takže já jsem z česko-bulharský, jako jsem již namíchaná. A je zajímavý, si všimni, že Tomio Okamura, který má matku Češku jako já a otce Japonce, je taky takhle vyhraněný. Prostě zavřít Evropskou unii, hranice jako já. To taky není náhoda. To, víš, ani to není náhoda, že jsem namixovaná jako Tomio Okamura třeba. A oni, ty Japonci, mají taky krutou karmu, mimo jiné. No, a my tady Češi, naše karma je taková, že se máme poučit z toho, že my jsme vždycky ustupovali. My jsme přestali si vážit svého češství. Já jsem se narodila tady, matka Češka, takže jsem Češka a jsem velká vlastenka. A my si nevážíme, my nejsme hrdí Češi a proto nás takhle válcujou a budou nás válcovat. A k tomu vlastně ta karma zvolila tyhle pachatele, kdy většina parlamentu nás cpe, aby jsme se poslouchali, zase drželi hubu a krok, přizpůsobovali se Evropské unii, nevystrkovali hlavy a my. Ta karma je, že se máme naučit doprčit, být hrdej národ. Protože jsme to zapomněli a tohle to nám má připomenout. Takže a teď karma parlamentu. Myslíš 200 poslanců? A nebo senátorů? Můžeme klidně začít tím parlamentem a tím osazenstvem, které tam teďka máme, jak třeba karmicky vnímáš? Ty mi nebudeš věřit, ale já jsem si tuhle otázku nikdy nepoložila. Každopádně nic není náhoda a ti lidi tam jsou přesně proto, aby naplňovali tu karmu národa. A teď si vem, jich je jenom 200 a nás je tady 10 milionů voličů. A proč 10 milionů voličů nechá 200 lidí, respektive teď 108 lidí, nás dovést do pekla. Já to vidím špatně, ten parlament. Ale můžu na to hodit karty, já totiž nevím, já to nevnímám. Já jsem, víš, jestli můžu teda takhle určitě rovnou... Musíte diváci, já, dejte palec nahoru. Diváci jsou zvyklí na mě z televize, že mám karty a házím tady a teď, jakou má 200 poslanců, poslanecká sněmovna, karmu dohromady. No, tak ukážu do kamer. Tak, první karta byla čtyřka žezel a to je, že je to pracovní karma. Takže ty poslanci tam nejsou z přesvědčení, ale berou to jako práci. Tohle to je, jinak taroty mají 78 karet a tato karta je jediná pracovní karta. Takže o karmě to není. Nastoupili tam jako do práce. Berou to jako práci. Ovšem ta druhá karta je velice zajímavá. Podívej, karta smrt. Karta smrt, a já jsem opravdu to tahala tak, jak jsem zvyklá pracovat, z nevědomí. Takže, no a padají mi karty, pěkný. No a znova říkám, že ta vláda padne, neboť, jo, že tady nevydrží do konce volebního období, protože karta smrt je archetypem, takhle to nepůjde, takhle to nejde, tady se něco musí stát, to je ta transformace za cenu obětí. Ten parlament se rozpustí prostě, tam se něco opravdu stane, protože karta smrt říká, bude to bolet, přijde někdo o život a transformuje se přes bolest. No a tady je král žezel, to znamená, že
parlament povede muž, vidíš? Už to nebude Adamová Pekarová, který teda vůbec mimo jiné osobně to je. Víš, nechci používat moc tu náboženskou terminologii, ale já Pekarovou vnímám jako zosobněný zlo. Dokázala by si, Ani, díky moc za ten výklad. Mohli bychom se podívat nyní třeba na tu pozici prezidenta, jak to s ním bude do budoucna, protože to je to také, co lidi zajímá. Třeba podívat se výhledově na to funkční období, které zbývá. Co to přinese? Můžeš to z toho z těch karet vyčíst? Můžu, ale mě spadlo 5 karet. Já si je s dovolením musím sebrat, jo? Protože to nejde bez toho, víš? Takže se tady budu... Takhle se tady ohnu. Tak, jakže se mě to ptáš, jestli se můžeme podívat. Pavel vydrží do konce toho období. Jaká bude, teda, pokud jsi viděla, protože jsme si povídali před chvilkou, pokud jste viděli o tom, že Eni vyčetla, že prezidentem bude Petr Pavel v České republice, dokážeš i z těch karet teďka vyložit, jaká bude ta jeho v uvozovkách vláda, jaké bude to období, v jakém to bude stylu? Je to ještě vlastně 4 roky je prezident, vy? Ano, na 4 roky. Myslím, že... Nebo na 5? Já se teďka snažím rozpomenout, ale mám pocit, že taky 4 roky. Počkej. Nebo na 5, já teďka si jistá nejsem. Já teda taky ne, protože jsem zvyklý z toho světa, že to mají všude jinak, ale 5 let. Takže pan Pavel bude ještě 4 měsíce vládnout. Tak jo, takže já se tady trošku povotáčím ke stolu, víš? Tak. To je strašně zajímavý. Opět je tady karta smrt. Tak, vyložila jsem 5 karet chronologicky po sobě. Takže první karta je tohle. Pan prezident, to je jeho první karta, z čeho vycházíme, je velmi ve stresu. On to nedává najevo, ale je hrozně ve stresu. A vnímám, víš, ono nestačí, že se naučíš karty, jak cvičená v opice, ono taky musíš vnímat, se napojit na toho člověka a vnímat to. Takže on je naštvaný na vládu, on s ním momentálně nesouhlasí, ač byl jakoby podporován touhle vládou, je naštvaný, není mu to jedno a nesouhlasí s tím. Navenek, protože je cvičený voják, nedá najevo, že je ve stresu, že se mu něco nelíbí, má tu štábní kulturu, ale je velmi ve stresu. Jak to bude dál? Tady 9 žezel příští rok ukazuje, že zaleze. Teď je relativně aktivní, ale příští rok zaleze, nebude tak vystupovat a rozhodně nepůjde proti vládě. Další karta 2 žezel mluví o jeho postoji nerozhodnosti. 2 žezel je karta, je mi to vlastně jedno, já už to tady jenom přežiju, doklepu. Rozhodně ty karty říkají, že už nebude podruhý kandidovat. To už prostě ví. Už teď je naštvaný, už teď je ve stresu, bude ho to stát příliš energie, takže příští rok bude zdrženlivější. Za další 2 roky bude lhostejný k tomu všemu, nepůjde proti jako vládě nebo nebude příliš aktivní. 4. karta je karta vlastně kluk mečů, kdy se mluví o odporu jeho ega k tomu, co dělá. Kdyby jsem vykládala přímo jemu a on nikdy nebyl mým klientem, tak řeknu, pane prezidente, nejste v souladu sám se sebou. Máte tady odpory k tomu, vaše duše to nechce. Tak, jak jste v tom úřadu, nejste pravdivý, nejste autentický. No a poslední karta je ta smrt, což je zvláštní, což vlastně napovídá o tom, že se nedožije konce volebního období.
rozhodně výstup pan prezident naší zemi nepřinese nic dobrého. A hele, víš, co je fascinující? A teďka, tak my tady nahlížíme, vy diváci, co sledujete, tak víte, že nahlížíme různými způsoby na společnost z nejrozmanitějších teda pozic, úhlu. Ale co je zajímavý, Eni, a je zajímavý to, že já, když jsem dělal rozhovor s Antonínem Baudyšem, a to je asi půl roku zpátky, tak on nezávisle teďka na tomto výkladu řekl, a to si vzpomínám, že to nevidí dobře a že mu přeje, aby to přežil. A víc neřekl, řekl to asi takovýmhle nějakým způsobem, teďka to tady parafrázuji, a byl to zajímavý moment, takže vidíš... Mám husí kůži, jo, což není úplně vidět, ale to je jeho osud. Nechme mu jeho osud. Pojďme dál, a díky moc. A když jsme teda už v tom prozkoumávání a nahlížení, může někdo říct v určité hravosti, tak... Co když jsme se podívali, to je to, co diváky podle mě zajímá, takové aktuální téma i teďka po společenských událostech a po demonstraci, pan Petr Fiala, premiér České republiky. Podíváme se na něj, máš chuť ještě nahlédnout? A to je poslední věc. Dobře, a co bys chtěl vědět o panu, jako jeho karmu? Já budu, můžeme jeho karmu, já myslím, že to, co zajímá diváky, jak procházím ty sociální bubliny, je jaká to bude vláda, zda nás čekají horší časy, lepší časy, zda to zvládne to své vedení. To jsou, myslím, že otázky, které se velmi často opakují. A pak samozřejmě nechci být prostý, když jsem procházel některé sociální bubliny. Tak, vyložila se jenom tři karty. První karta je karta hvězda. Karta hvězda je, že Petr Fiala, ku podivu, do té doby, než byl premiér, tak nebyl nějaký, byl to nepopsaný list. Jo? Je tam vlastně premiérem z toho božího vedení. Je podporovaný tím osudem. Nemusel proto příliš ani dělat a byl trestně bezúhonej. Vlastně bezúhonej. Ku podivu, a já tam mám osobní teda přenos, takže teďka se snažím být nezávislá, tam neměl špatný úmysly, když sestavoval vládu. Druhá karta je rytíř mincí a to je o úrodě. On by opravdu chtěl, on sám, aby si jsme v Čechách prosperovali. Jenomže on není ekonom, on je politolog, takže mu to moc nejde. A konec výkladu je mák, no a mák, a jsme zase u té ezoteriky zpátky, je o manipulaci s tím politickým děním, s těma lidma, o tom, že je dobrý řečník jako mák, mák má sílu slov, to je ta magie slov, to ovlivňování, to lhaní, ta manipulace, ale ku podivu, tady nemá, že bude mít horší karmu. On jako politik. Jinak rovnou říkám, že já jsem už zase zapřísáhla, že na politické dění nechci věštit. Protože zda se někdo stane prezidentem nebo ne, to je individuální osud. Ale já se ti přiznám, mně příliš nejde věštění kolektivního dění, protože to ovlivňuje tisíce osudů. A to je výklad tady a teď a za rok to bude jinak. Protože ti chci říct, že tu karmu tvoříme, karmu národa tvoří každý jeden z nás. A já jsem zodpovědná pouze za svý konání. Takže k tomu bych pouze řekla, co mu národ dovolí, tak se budeme mít. Ale ku podivu, není to tak špatný. Tak jo, tak uvidíme, co bude dál, co nás čeká v následujících měsících a letech. Eni, ještě bych rád se dostal k tomu téma karma, protože teďka si zvědomuju, že to je vůbec poprvé, co někdo tady jako z hostů mluví v takto rozsáhlém měřítku o karmě. A to, co možná diváky zajímá, když jsme si povídali o tom, že se nám ty lekce opakují, dokud nepochopíme, dokud neprozřeme, tak
vlastně já jsem si zodpověděl svým způsobem, ale dobře. Teďka jsem člověk, který sedí u obrazovky, sleduje nás. A najednou si říkám, ježišmajra, no jo, mně se opakují třeba rozvody, nebo hádky některými lidmi, nebo se mi opakuje nějaká situace pomluv, nebo se mi opakuje támhle to, tohleto. Co s tím teďka já mohu udělat v rámci, když teda teď je to karma, co já mohu udělat? Jak to mohu odčinit a jak mohu tu karmu pročistit? Tak, zásadně. Ono, vidíš, jak jsem šťastná, protože karma je opravdu moje téma, ale tím nejsem fanatik, že to je to, co ti chci předeslat. Ne vše špatné, co se nám děje. Ztráty, rozchody, rozvody, nemoci, úrazy je karma. Nemusí to být karma. Jo? Ne to, co se nám nelíbí v životě, neznamená, že to je hned karma. Ona to může být sprach z obyčejná blbost. A ne karma. Ale jak to rozlišit? No, my nemáme od sebe odstup. Takže upřímně, když jsem já zkoumala na sobě, když jsem jako prozřela a probudila se, pochopila, zvědomila, načetla všechny ty minulý životy, tak já vlastně, kdybych si nešla do těch regresí, tak bych neuměla rozlišit, co je karma, zákon příčina následků a co si dělám sama, že jsem prostě blbá, nevědomá, nebo pyšná, nebo lakomá. Víš, všechno karma není. Pokud mluvíme o karmě, tak karma, a teď jsme u těch ezoteroristů. Ty jsi o tom nechtěl mluvit, ale teď do toho skočím. Já právě naopak, mě to zajímalo. Tak si to neodpustím. No ne, i já říkám, že jsem moc rád, protože i proto jsme to začali tématem ezoterika, a takže to hezky můžeme... A tím to můžeme... Tak. Tak. Tak, prosím tě. Pokud připustíme, že někdo má karmickou zátěž, tak já tě ujišťuju po celoživotním bádání, že všichni my, co jsme se narodili, máme karmickou zátěž. To by už jsme se nenarodili. Tak, číslo jedna. Někdo jí má maličkatou a má třeba pochopit, že pokud by si měl příklad, protože lidi to nechápou, dokud nedáš fakt příklady, že třeba v minulém životě si měl vybrat mezi láskou a bohatstvím a řekl si, radši budu bohatý než chudej a vzdám se lásky, což dneska i dneska lidi dělají, opakujou to. Aby potom přišli na to, že jsi milionář, miliardář, ale že tě nikdo nemiluje a že tu lásku si za peníze nekoupíš třeba. Tak to je karmický odčiňování. Tak, aby ty hodnoty jsi si srovnal. No, já jsem se do toho zamotala, já totiž potřebuji hodně času a tak, počkej. Karma. Když teda to bude karma, následek buď minulých životů, nebo že ty, tvůj táta, jeho táta, pradědeček, pořád děláte to samý, tak ty to můžeš zastavit, když převezmeš zodpovědnost za všechny muže tvýho rodu a přestaneš to dělat a v podstatě převezmeš zodpovědnost a tu vinu, a teď mluvím jako zkušený konstelátor z rodinných konstelací, dáš zpátky svýmu rodu, že ty už to dělat nebudeš. A tím se u tebe karma zastaví a třeba případně nepřejde na tvýho syna. Mimo jiné, já cítím, že ty budeš mít syna, ale to je jedno, jo. Ale když to ty zrovna teď říkám, ale tím to třeba zastavíš. Ta karma má strašně moc podob. Jak ji odčinit? Nejdřív musíš přijít na to, proč ji máš, jestli to jde z minulého života nebo z rodu těch žen nebo mužů, anebo z této inkarnace. A teď ti povím sladký tajemství. Třeba ty to víš, ale diváci ne. Když je někdo materiální, neprobuzený, takzvaně nepolíbený tou spiritualitou, tou mystikou, když to prostě neví, tak mu strašně pomaličku jede karma. To už jsem pochopila, jo. Víš, dělám to 15 let, vem si desítky tisíc lidí v televizi, v soukromí. Můžu to ověřit, mám ty fakta. Když je někdo nevědomý,
tak jsou na něj nahoře hodný. Takže tady a proto vysvětlení, politici kradou 20 let a klidně jako Jakéš umřel v 90. na stáří, víš? Protože byl tak nevědomý, že ty kola kármy se tak točí pomalu, že jako nic. Až v příštím životě to pěkně si to odžije. Když už někdo to ví, tu karmu chápe malinko, už je na to připravený, tak ti dovolej, aby si třeba pročišťoval karmu toho rodu, abys neopakoval vzorce chování svýho táty. A i když řekneš, a nebudu jako táta, nebudu podvádět mámu, tak ti garantuju, že třeba budeš. A teď to potřebuješ prostě odpouštět tomu tátovi a na to jsou dobrý ty rodinní konstelace. No a když jsi ještě probuzenější, vědomější, připustíš, že ty jsi tvůrce, takže ty jsi pachatel a zároveň jsi obětí. Vlastně my jsme tvůrci, pachatelé toho, co se nám děje, oběti toho, co se nám děje, pozorovatelé toho, co se nám děje. Všechno jsme to my. A když si to připustíš, jako já, tak ti říkám, že ti ta karma jede rychle. Víš, ty kola, už se s tebou nikdo jako, hele, ty už to prostě Tomáši víš. Ty to víš, že to nemáš dělat. Že nemáš lpět na za každou cenu pravda, nebejt vděčnej, krást, lhát, lidi podvádět a tak všechno. Víš, ty morální kodexy, my je máme v duši. Ty o tom nemusíš číst tisíc knížek. My to víme, co je správný a co ne. Takže když už to víme, tak ta karma jede strašně rychle. A tam je to jednoduchý. Nedělat to. Třeba falešní přísahy, jo? Když přísahat, že to neuděláš a uděláš, to je karma. Něco slibovat, když víš, že to neuděláš a vykašleš se na toho člověka, zase karma. A ta karma, ty kola jedou strašně rychle potom. Takže moje doporučení, trpělivost, nedělat to, odčiňovat, omlouvat se, čistit mysl, plakat, kát se, být lepší verzí, co nejlepší verzí sama sebe. Já se potkávám za poslední dobu s velkým množstvím lidí a víš, co oni říkají? Oni říkají, hele, to se nějak všechno zrychluje, ale ne ten svět venku, ale ten vevnitř. A že to, co oni už udělají v té karmě, že to netrvá rok, dva, ale už to je třeba týden nebo pět dní. A já ti musím říct, že to vnímám podobně v mnoha ohledech, jo, že když mi tam něco přijde, protože ta karma je, mimochodem, pokud vás to zajímá a zve, tak určitě si to prozkoumejte. My bychom asi řekli v češtině osud, jo. Karma je nicméně třeba z mého úhlu pohledu, tak jak jsem to naciťoval na tom východě, široké téma a mnoho těch spisů, kterými máme z toho buddhismu, tak oni nemají úplně přesný překlad do češtiny, nejsou zachycený úplně ty esence, protože třeba nirvánu si mnoho lidí vykládá jako nějaké osvobození nebo nějaké osvícení, ale ono to je třeba vyhasnutí. Jo, nejpřesnější výraz blížící se tomu jazyku je vyhasnutí. A takových věcí jsme tam našli víc, ale to je jiné téma. A určitě prozkoumávejte dál. A já už dneska, když se něco stane, nebo stane, jo, tak aha, jo, a je to opravdu, jako i sám si říkám, že to nějak přesně jak to poznáš, jak se napiješ z pramene, tak už znáš tu čistou vodu a už to dokážeš taky jinak vnímat ty ostatní, ano, co člověk dělá. Takže moc ti děkuju, Annie, za tohleto popovídání. Říkám, teďka jste byli v cukrárně, ochutnali jste možná mnozí z vás zákusek. Není to povinnost jíst každý den, můžete si vybrat jinačí. Tento rozhovor je zaměřen, si myslím, že na karmu, v hezkém slova smyslu. Odneste si z toho to, co... Tomáši, můžu poslední tři věty? Můžeš cokoliv. Promiň, tu tě přerušuju. Já jsem tam zapomněla říct o tom ezoterorismu, že diváky varuju před lidma, před těma ezoterikama zprofanovanýma. Prosím vás, varování, pokud potkáte člověka, který vám bude nabízet za jakýkoliv peníze, že vám vyčistí karmu, dejte nohy na ramena a utíkejte, protože to je podvodník. A je mým
mojí povinností vás varovat, a to je ten ezoterorismus, o kterém jsem na začátku mluvila, že tu karmu si musíte odžít a odčistit sami, třeba s pomocí terapeuta, regresivní terapie, konstelace nebo nějaká meditace, pokání, ale rozhodně nikdo žádnou metodou za vás neodčiní vaší karmu. To jsem, děkuju, že jsi mi to nechal říct. Já jsem moc rád, že jsi to řekla. Jo? Tak děkuju moc a napište nám, co třeba po tomto rozhovoru ve vás zůstává, co vás zaujalo, kde naopak třeba ještě prozkoumáváte, nebo kde to máte úplně jinak. Sdílejte svoji zkušenost, to, co třeba vy vnímáte. Eni, opravdu velké díky za tento rozhovor. Odkazy na Eni máte pod tímto videem. Pokud vás to zajímá, mrkněte, dám tam sociální sítě vše, abyste se mohli podívat, děkuji. Samozřejmě pokračovat ve svém bádání. Pokud by vás zajímala nějaká tvorba aktuální, tak můžete se podívat, dal jsem vám tam odkaz na Vědmu, což je nová knížka, na kterou čekáte, už jsem to vyslal a vychází v listopadu, takže pokud chcete, mrkněte, je to www.vědmazdálie.cz, příběh Aidy, která putuje s vojákem pouští a prochází jejími 12 sny. Je to velmi jednoduchý příběh a uvidíte sami, jak se vám zalíbí. Eni, tobě velké děkuji. Jestli máš ještě něco na srdci, tak řekni, jinak vidíváci, nemáš všechno řečeno. Moc rád. Všem přeju hodně zdraví a harmonie. Děkujeme za sdílení dál, aby se zapojili další lidé, děkujeme za odběr a děkujeme za komentáře. Všem vám moc děkuji. Opatrujme se a těším se na vás v dalších rozhovorech. Děkuju, nashledanou.